several. Thank you.
Lukáš nás za své syny. Pohlédni na nás s otcovskou láskou a dej, aby všichni, kdo věří v Krista, dosáhli pravé svobody a věčného dědictví. Skrze tvého syna, Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věku. Amen.
Čtení z prvního listu svatého apoštola Petra. Milovaní, přistupujte k Pánu, k živému kameni, který lidé sice odhodili, ale který je v Božích očích vyvolený a vzácný, a vy sami se staňte živými kameny pro duchovní chrám, svatým kněžstvem, které přináší duchovní oběti Bohu příjemné skrze Ježíše Krista. V písmu o tom stojí. Hle, kladu na Sion kámen, vyvolený a vzácný, kámen nárožní. Kdo v něj uvěří, jistě nebude zklamán. Vám tedy, protože věříte, přináší čest, ale těm, kdo nevěří, je to kámen, který lidé při stavbě odhodili, ale právě on se stal kladem nárožní, kamenem, na který se naráží, balvanem, přes který se klopítá. Narážejí na něj, protože odmítli přijmout víru. K tomu také byli učeni. Vy však jste rod vyvolený, královské kněžstvo, národ svatý, lid patřící Bohu jako vlastnictví, abyste rozhlašovali, jak veliké věci vykonal ten, který vás povolal ze tmy ke svému podivuhodnému světu. Slyšeli jsme slovo Boží. Ježíš řekl svým učedníkům, ať se vaše srdce nechvěje. Věříte v Boha, věřte i ve mne. V domě mého otce je mnoho příbytků. Kdyby nebylo, řekl bych vám, že odcházím vám připravit místo. A když odejdu a připravím vám místo, zase přijdu a vezmu si vás k sobě, abyste i vy byli tam, kde jsem já. Cestu, kam já jdu, znáte. Tomáš mu řekl, pane, nevíme, kam jdeš, jak můžeme znát cestu? Ježíš mu odpověděl, já jsem cesta, pravda a život. Nikdo nepřichází k Otci než skrze mne. Kdybyste znali mne, znali byste i mého Otce. Nyní ho už znáte a viděli jste ho. Filip mu řekl, pane, ukaž nám Otce a to nám stačí. Ježíš mu odpověděl, Filipe,
tak dlouho jsem s vámi a neznáš mě? Kdo viděl mne, viděl Otce. Jak můžeš říci, ukaž nám Otce? Nevěříš, že já jsem v Otci a Otec je ve mně? Slova, která k vám mluvím, nemluvím sám ze sebe. To Otec, který ve mně přebývá, koná své skutky. Věřte mi, že já jsem v Otci a Otec ve mně. Když nevěříte, věřte aspoň pro ty skutky. Amen, amen, pravím vám. Kdo věří ve mne, i ten bude konat skutky, které já konám, ba ještě větší bude konat, protože já odcházím k Otci. In quel tempo Gesù disse ai suoi discepoli: non sia turbato il vostro cuore. Abbiate fede in Dio e abbiate fede anche in me. Nella casa del Padre mio vi sono molte dimore. Se no, vi avrei mai detto, vado a preparare un posto? Quando sarò andato e vi avrò preparato un posto, verrò di nuovo e vi prenderò con me, perché dove sono io siate anche voi. Ed è il luogo dove io vado, conoscete la mia. Gli disse Tommaso, Signore, non sappiamo dove vai, come possiamo conoscere la via? Gli disse Gesù, io sono la via, la verità e la vita. Nessuno viene al Padre se non per mezzo di me. Se avete conosciuto me, conoscerete anche il Padre mio. Fin da ora lo conoscete, l'avete veduto. Gli disse Filippo, Signore, mostraci il Padre e ci basta. Gli rispose Gesù, da tanto tempo sono con voi e tu non mi hai conosciuto, Filippo. Chi ha visto me ha visto il Padre. Come puoi tu dire, mostraci il Padre? Non credi che io sono nel Padre e il Padre è in me? Le parole che io vi dico non le dico da me stesso, ma il Padre che rimane in me compie le sue opere. Credete a me, io sono nel Padre e il Padre è in me. Se non altro, credetelo per le opere stesse. In verità, io vi dico, chi crede in me, anche egli compierà le opere che io compio e ne compierà di più grandi di queste, perché io vado al Padre. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála Tobě, Kriste. Že by na všechno. A pak ještě jedna odpověď.
On dělá muše, zpovídá, nosí různý šaty, třeba zelený, fialový a takový. Jsou většinou hodný, občas starý, většinou je to chlap. Dneska se často ptáme, jestli je dotyčný adept kněžské služby mužem dostatečně silným, schopným, zodpovědným a připraveným. A tak s vámi tu nechám promluvit další hlas, tentokrát zkušeného teologa, otce Michaela Buckleye, v jeho úvaze o kněžství. On se provokativně ptá, je ke kněžství člověk dost slabý k tomu, aby mohl být opravdu služebníkem. Je ten člověk dost nedokonalý na to, aby se ve svém životě nedokázal vyhnout utrpení, aby prožil určitá selhání a tak, aby pocítil, co to znamená být obyčejným, průměrným člověkem. Prožil minulosti z matky, pochybnosti o sobě samém i vnitřní úzkost, musel se potýkat se strachem, vyrovnávat se s frustrací nebo zklamáním. Tyhle otázky jsou testem slabosti. A proč zrovna slabosti? Jde totiž u kněze o to, abychom měli schopnost soucítit s chybujícími a slabými. Abychom s nimi nejednali za kterosi povýšeného nadhledu. Je to taky lék proti píše, největšímu kněžskému nebezpečí. Trvalý pocit vlastní slabosti totiž přispívá k ochotné, nezištné službě navzájem. A pak jde taky o jakousi pokornou otevřenost jako předpoklad pro působení Ducha Svatého. Jde o to být vnímavým pro vedení Boží a spoléhat jenom na něj, ne na sebe. Rád si vzpomenu na váhajícího Mojžíše u hořící mokeře, na bezradného Jeremiáše, který se bojí svého mládí a své neskušenosti. A taky třeba na Ježíše v Getsemani, který před rozhodujícím okamžikem svého života zde na zemi zažívá až smrtelnou úzkost. A něco takového se může týkat i kněze druhého Krista. A teď po hlasech dětí a teologa se můžeme zaposlouchat taky do hlasu Božího skrze dnešní biblický text. Kromě jiného jsme slyšeli, Tomáš řekl, pane, nevíme kam jdeš, jak můžeme znát cestu. Ježíš mu odpověděl, já jsem cesta, pravda a život. Jak můžeme najít cestu k tomu, abychom byli dobrými lidmi, křesťany a kněžími? Návod je Ježíšovi, který je cesta. Můžeme k tomu dát rovnítko dynamika, vývoj, růst. Jeho život je dynamický a učí tomu i své bezprostřední okolí. Učí dokonce i svou matku. Když mu bylo 12, tehdy učí předávat syna otci. A stále znova se později také rozhodovat pro Boží vůli, třeba i pod křížem. Učí tomu Jabošovi. A tak ze sebevědomého, trochu divokého Šimona vytváří pokorného Petra Genezaretu. A s Šalou Damašou začne vytvářet Pavla, učí nás, protože nic v našem životě není náhoda. Ani v životě Ježíšových současníků, ani u otce Ondřeje, ani u kohokoliv z nás. Když jsme s Ondřejem, ještě jako studentem, před pár lety putovali ještě podél hranic, bylo to někde u Ranova nad Dyjí, a pak jsme došli tam si na okraj jižních Čech, tak se mohlo obdivovat několik dnů jeho trpělivost a klid a můžu říct, že se projevil jako velmi dobrý parťák. Myslím, že ten moc hezký symbol ohledání a putování s Ježíšem třeba do Emaus. Pro kněžství bude vždycky potřeba si uvědomit, jak dobrým parťákem je nám Kristus. A že je s námi pořád a že je učí nám nekonečně trpělivý. A jelikož Ondřej rád putuje, tak je to určitě dobré znamení. Ježíš je taky pravda. Není nějaký náznak nebo symbol, ale čirá, pevná, průzračná, ale taky pokorná pravda. Ježíš se nebál věřit svědectví pravdě.
chybu a chrámě už jako dítě ukazoval pravdu, když Marie dokázal říct, že patří především otci. A pak i na kříži odkázal jenom. Zákonníkům zase uměl říct si přímo do očí, že jsou prostě mimo. Ale zároveň dokázal zaplakat nad Jeruzalémem a vyznat se z lásky k tomuto městu. Petra oslovil satane, ale taky ho pověřil pastýřskou službou a nazval ho skalou. Ježíš pronesl eucharistickou řeč, aby se nad ním mnozí pohoršili a samařskou ženu přivede k pravdě o jejím hříchu, aby se otevřela pravdě Boží milosti. Jeho pravda jde vždycky ruku v ruce s láskou. Nastavuje nekompromisní zrcadlo, ale nikdy nevede naději. A vždycky dává milosrdenství. To je další rys kněžství. Být ne tvrdý, ale pevný v pravdivosti a předávat i takovým způsobem, aby ten druhý chtěl přijmout. Myslím, že jedním z problémů dnešní církve a nás kněží není tak v tom, že bychom nehlásali pravdu, ale otázkou je kdy a jak je hlásáme. Ježíš je život, tedy cosi naplňujícího. Ti, co se přidali k Ježíšovi, poznali skutečné dobrodružství. On přece mluvil tak, jako nikdo jiný. Jeho slova měla moc. Lidi jásali, prožívali radost a hrdost, že smějí patřit k němu. Viděli jeho skutky, zažili situace, kterým sice moc nerozuměli a museli nad nimi dlouho diskutovat a přemýšlet o nich. Ježíšovi učeníci sami zakusili hlásání evangelia s mocí. Bylo to tak zajímavé, skvělé, náročné. Byl to prostě kus plnokrevného života. Řekl bych, že to každého může oslovit. Jsem letos před Velikonocemi poprvé zažil ve Skuči takovou specifickou křížovou cestu večer městem. A na zemi moc bylo, jak ta naše skupina, která putovala asi hodinu městem všemi těmi uličkami kolem náměstí, tak vždycky se šlo z jednoho zastavení k druhému, tak jsem viděl, jak šlapy s takovou hrdostí, nevím, jak to nazvat jinak, si vždycky ujímali toho obrovského 3-metrového kříže a tak ho nesli aspoň kousek dál, jako by se stotožnili s tím Šimonem, který spolu nese s Ježíšem jeho kříž. Být knězem a kráčet celý život po boku Ježíše, to si myslím, že je kus krásného života pro povolaného muže. Kněžství se nabízí jako úžasné dobrodružství, které nemá podoby. Je v něm spousta překvapení a zakoušení toho, jak Boží slovo účinkuje nejenom díky nám kněžím, někdy spíš mám pocit, že navzdory nám, Bůh nás může využít i k velkým věcem. A my si jenom někdy koukáme, je to prostě škola pokory. Když se nedaří, a zároveň škola modlitby, abychom nespoléhali jen na sebe. Kdo znáte otce Ondřeje, tak víte, že to je znalec dobrých filmů. Mě víckrát dobře poradil při hledání nějakého dobrého filmového příběhu. Já moc věřím, že ani on si se nenechá odradit nějakými překážkami, a naopak on si nechá poradit od Krista, aby jeho životní příběh byl zajímavý, třeba bude někdy trochu dramatický, ale hlavně s dobrým závěrem. Když ještě zastaneme u Božího slova, tak jsme dneska zaslechli větu, když odejdu, připravím vám místo. V tomhle světě je krásně, ale naplno domov to není. Přitom, co činí domov domovem, je to atmosféra přijetí lásky, jakrát někdy někde tvrdí vám, je to možnost v tom domově si bezpečně otevřít ledničku. Ježíš nám přichystal přítek v nebi, jaká je to útěcha. Věřme, že i nebeská lednička už chladí a čeká, až si přijdeme něco vybrat. Toho nebeského domova má být předobrazem církev. Kostel je vnější vyjádření. Jsme zde doma. Děláme něco pro to, aby se druzí cítili tady doma u Pána,
málo platné, tvoří toto všichni, ale hodně proto může udělat kněz. Může atmosféru pokazit, ale taky vytvářet a povzbuzovat. A ještě jeden biblický text. Pane, ukaž nám Otce a to nám stačí. Ježíš na to může odpovědět celá snadno. Co má Otec, má i Ježíš. Jsou jedno. Když myslí, mluví, jedná, vyzařuje i Otce. A myslím si, že toto je možná podstata nádherné úlohy kněze. Tak to být s Kristem. Tak to myslet, mluvit, jednat v jeho jménu. Jako Marie skrzení se slovo stalo tělem a přebývalo mezi námi. To má i kněz. Skrzení se Bůh vtěluje v Eucharistii. V jeho hlásání Evangelia. Ve společenství, kterému předsedá. Mimochodem, na závěr jsem si nechal ještě jednu odpověď z oné pražské ankety dětí o kněžích. Kněz? Je to svým způsobem duchovní bytost, má nám být příkladem a je tady proto, aby byl uchem a ústy Boha. Milí přátelé, milí kůři, přemýšleli jsme nad tím, co říkají děti, co říká odborník, co říká Bible. A věřme, že všichni se shodují ve vizi, Ondřeji, ukaž nám Otce. A to nám stačí. Ono to opravdu stačí. Není tolik potřeba nějaké psychologizování, taktizování nebo organizování, a když už tak ne tolik. A lidi v každé době, v každých podmínkách, v každém městě potřebují živého Boha. Kéž se to tobě daří druhým lidem předávat a kéž my všichni máme pro to otevřené srdce. Amen.
Dobrý Bože, nyní ti přednášíme své prosby za nás a za svět, v kterém žijeme. Prosíme, vyslyš nás podle svého a dej nám to, co skutečně potřebujeme. Modlíme se za svatou církev Boží, za našeho papeže Františka, prvního papeže Benedikta, našeho biskupa Jana, biskupa Josefa, za všechny kněze a jáhny, zasvěcené osoby a všechny věřící. Prosím, modleme se za naši obec, za představitele politického a kulturního života, za lidi, kteří zde provozují bohulibé služby druhů, za všechny obyvatele tohoto kraje a za jejich vzájemné soužití v lásce a spravedlnosti. Prosíme tě, slyš nás. Modleme se za našeho otce Ondřeje, kterého Bůh povolal, aby vykonával v církvi kněžskou službu. Posiluj ho všemohoucí věčný Bože, aby dokázal pro církev žít, aby vyučoval slovem a příkladem a aby pomáhal svobodu. Prosíme tě, slyš nás. Modleme se také za jeho příbuzné a přátelé. Ať je Pán dnešní radostný den naplní pokojem, ať jim žehná a ať je neustále provází svou milostí. Prosím, že myslíš nás. Modleme se za nová kněžská a řeholní povolání, aby Pán povolával stále nové mladé lidi ke kněžské službě, aby tak byl dostatek těch, kteří Ježíšovo dílo budou v neporušené podobě předávat další generaci a sítit i Božím slovem a Eucharistii. Prosím, že modleme se za naše rodiny. Učiň je všemohoucí věčný Bože místem, kde přebývá tvá láska. Ať rodiče dávají svým dětem dobrý příklad. Ať utváří prostor pro setkání s tebou v modlitbě a vzájemném soužití. Prosím, Ježíš nás. Prosme za příznivé počasí, za hojnou úrodu a za pokojné časy. Prosím, Ježíš nás. Svěřme ve svých modlitbách Pánu také naše zemřelé, všechny příbuzné a dobrodince našeho novokněze. A tím milosrdný Bůh odpustí jejich hříchy, přivede do svého království a dá jim patřit na svou tvář. Prosím, Ježíš nás. Pane, přinášíme ti tuto oběť přes svaté, především za rodinu Štědlerovou a Jiříčkovou. Prosím, Ježíš nás. Dobrotivý Otče, ty nás nikdy neodloučíš, ale staráš se o nás s naší potřebou. Vyslyš naše prosby skrze Krista našeho Pána. Amen. Thank you.
i vaše oběť zalíbila Bohu, Otci všemohoucímu. Ať ji přijme ke své slávě, ať spáse světa. Při slavení Kristovy oběti činíš s námi, Bože, podivuhodnou výměnu. My přicházíme se svými dary a ty nám dáváš účast na svém životě. Veď nás, abychom tě stále lépe poznávali a celým svým životem směřovali k tobě, skrze Krista, našeho Pána. Amen. Pán s vámi. I s tebou. Z hůru srdce. Amen, Pána. Dávejme díky Bohu, našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, abychom ti, Bože, vždycky a všude vzdávali díky, abychom tě chválili a oslavovali, zvláště nyní v době velikonoční. Vždyť naše velikonoční oběť je tvůj Kristus. V něm všechno zastaralé zaniklo. V něm bylo všechno obnoveno. V něm našel smysl život a taky našel svou plnost. Skrze něho vstoupila do světa tvá radost a celý vesmír a mocné zástupy andělů zpívají píseň o tvé slávě a bez ustání volají. Své služebníky a služebnice, které ti dnes připomínám, zvláště na Ondřeje našeho novokněze a na ostatní novokněze naší diecéze. Pamatuj také na všechny kolem shromážděné, vždyť jejich víru i zbožnost znáš. Za ně ti přinášíme a oni ti přinášejí tuto oběť chvály za sebe i za všechny sobě blízké. Za život v bezpečí, za vykoupení a naději ve spásu a modlí se k tobě, Bože věčný, živý a pravý. V tomto společenství také uctíváme slavnou Pannu Marii, rodičku našeho Boha a Pána Ježíše Krista, jejího snoubence svatého Josefa, tvé svaté apoštoly a učedníky, Petra, Pavla, Ondřeje,
Jakuba, Jana, Tomáše, Jakuba, Filipa, Bartoloměje, Matouše, Šimona, Tadeáše, Lína, Kléta, Klementa, Sixta, Kornélia, Cypriána, Vavřince, Chryzogóna, Jana a Pavla, Kozmu a Damiána a všechny tvé svaté. Pro jejich zásluhy a na jejich příbuzí, ať nás vždycky a všude chrání tvá moc. Přijmi tedy milostivě, Bože, oběť svých služebníků i celé své rodiny. Dej našim dnům svůj řád a mír. Vysvobodni nás od věčné záhuby a připočti k zástupu vyvolených. Učiň, Bože, dneska, a ti na to obědět, co musí své požehnání, tobě zasvěcená, právě hlavná a dobrý, od nám tvého zavřeny, ať se nám stane tělem a krví tvého milovaného syna, našeho pána Ježíše Krista. Neboť on večer před svým trpením, vzal od svatých a ctihodných rukou chléb, pozdvihl oči k nebi, k tobě svému si všemohoucí, zdraví díky a požehná, láma, dává svým učeníkům a řekl. Vezměte a jezte se toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Jako oběť našeho pravce Abraháma,
jako oběť s rukou své, jako oběť svatou a nesmírnou. V pokoře tě prosíme, všemohoucí Bože, přikaž svému svatému andělu, ať ti přenese na tvůj nebeský oltář před vás té božské velnosti a nás všechny, kdo máme účast na tomto oltáři, a přijmeme to svaté tělo a krev tvého Syna, naplň veškerým nebeským požehnáním a milostí. Pamatuj také, Bože, na své služebníky a služebnice, kteří nás předešli se znamení víry a spí s pánkem pokoje. Do místa občerstvení, světla a míru uveď všechny, kdo odpočinuli v Kristu. I nám hříšníkům, kteří ti sloužíme s důvěrou ve tvé velké svitování, dej podíl a společenství se svými svatými apoštoly a mučeníky, Janem, Štěpánem, Matějem, Barnabášem, Ignácem, Alexandrem, Marcelínem, Petrem, Felicitou, Perpétuou, Agátou, Lucí, Aneškou, Cecílii, Anastází a se všemi svými svatými. Neposuzuj nás podle skutku, ale přijmi nás do jejich společnosti jako štědrý dárce milosti skrze našeho Pána Ježíše Krista. Neboť skrze něho toto všechno stále tvoříš a je to dobré. Všechno posvěcuješ, životem naplňuješ, žehnáš a nám rozděluješ. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Ve společenství se všemi, kdo vyznávají Kristovo jméno, pomodleme se modlitbu, kterou nám odkázal Pán Ježíš.
který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři beránku. Pane, zasloužil jsi, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo, má duše bude uzdravena.
tělo Kristovo a krev Kristovo. Thank you.
svátostmi nám může chválit do nového života. Pomáhej svému lidu, ať se nevrací k tomu, co je staré a špatné, ale i trvá na cestě k Bohu. Skrze Krista našeho Pána. Amen. Bratři a sestry, nyní bude následovat duchovnické požehnání. Přítomný duchovnější, poté bychom učinili poděkování farnosti, poděkování farnosti na rodině a tak dále, a potom poděkování Ondřeje. Rozkládám našich novokněžských rukou na příbu Matky Boží Panny Marie, svatého Josefa, svatého Archanděla Gabriela, svatých apoštolů Petra a Pavla, svatého Václava, svatého Ondřeje, svatého Jana, svatého Vojtěcha, svatého Františka z Assisi a všech vašich křestních a vyznovacích patronů. Ať vás i vaše rodiny chrání a žehnává všemohoucí a milostný Otec i Syn i Duch Svatý. Amen.
vytváří ve druhou dítě. Podělá vám jednou všechno na naštá a my čísme také krásně. Když by ty vyměny každé. Takže dneska také chceme ti popřát a celá farnost se dneska za tebe také modlí, ta naše matku. Chceme ti popřát to, co bylo řečeno také v promluvě, aby si byl opravdu tou tváří nebeského Otce a toto je dar, který přinášíme s farností matkou.
země, od první chvíle, když jsem přišla na faru, provázel duchovně, ale i materiálně. A za to, že když jsem se jenom zmínil, že kolik džeků na svůj rozsvědář, tak by se nemáhala sám vyvolat, ale já jsem na cestu sedmleté vampíry. Ondřejem, ale přišli jsme za tím, kdo může dát život.
požehnání. Bůh nás skrze svého vzkříšeného syna vykoupil a přijal za své syny. Ať vás naplní svou radostí a svým požehnáním. Amen. Amen. Kristus pro nás získal nárok na svobodu Boží dětí. Ať vás naučí užívat právě svobody a dá vám dědický podíl ve svém království. Kristus nás povolal skrze vírem a křest ze smrti k životu. Ať vám ukazuje cestu k věčné spásy a připraví vám místo v domě svého Otce. Požehnej vás všemohoucí Bůh Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Tak od sebe pojďme se tady takhle seřadit.
Kde je pan fotograf? On totiž má představu. No určitě, a Falko možná tam je to. Poprosím všechny fotografy, aby uvolnili místo. Aha, Františku. Tady ty náleboty nevadí. Pane, zkuste se smát. Tak, 3, 2, 1, teď. Ještě, ještě. Tři, dva, jedna, teď. Super. Zálo pozor, přijďte. To je pěkné. To je pěkné.